Čusto lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dneska se spolu podíváme na hodnocení kanálu, protože vím, že vy jste se na tohle hodně těšili a navíc máme za sebou další měsíc, takže doufám, že jste dole pod minulým videem napsali svůj komentář, že chcete zhodnotit svůj kanál, protože já nyní zahajuju výběr a tady do tohle videa se můžou dostat jen ti vyvolení a jen ti vylosovaní, takže doufám, že jste měli to štěstí, abyste se objevili ve frajerově hodnocení vašich kanálů. Jinak bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu, takže lidi, já to nebudu dále zdržovat a pojďme rovnou na to. Videm provází frajer. Takže jako prvního máme Sepse, ahoj Sepsi. Hned první, co mě tady úplně krásně zaujalo, nádherný jednoduchý banner, včetně odkazu v této liště, opravdu chválím moc, jo. Logo s banérem sedí, tak to mám i já a tak to má také být, viditelní odběratelé. Co se týče viditelných odběratelů, tak tam je to v celku jedno, pokud nechcete mít viditelné odběry, nedávejte je tam, pokud máte zviditelné, dejte si je tam. Toto je volba, kterou já osobně vůbec neřeším, takže v klidečku. Na některé tvá videa jsem se ovšem díval, tady ve videu je pouštět nebudu, protože chci, abyste sami šli a podívali se na tyto úžasné kanály. A musím říct, že celkově videa zpracované celkem v pohodě, nemám žádnou výtku k ničemu, fakt jako parádička. Jediné, co bych fakt trošičku jako vylepšil, jsou náhledovky, tady na toto bych upřímně třeba vůbec ani neklikl, kdyby to na mě... No dobře, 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 když to vezmu takhle, jakože černobílá, OK, ale tady toto už je takové... Kdyby ses jako držel tady tohoto designu více, tak úplně super. A jestli ti můžu poradit... Tak jednu velkou a výbornou věc docílíš tím, že tohle si dáš takhle do rožku každé miniaturky, to tvoje logo třeba, že si vytvoříš takové L-ko a budeš to dávat na každou miniaturu a věř mi, že to hodně pomůže při tvých náhledovkách. Klidně nech design těch náhledovek, ale jakmile to tam hodíš, tak věř mi, že to hodně přidá. Hodně. Jo, jinak úplně v pořádku, máš tady nějaké zvířátka, to je samozřejmě úžasné, já je mám rád taky, máš tady něco z herního titulu, takže je opravdu jako super. Co se týče tvých informací, máš to krásně. Jako tady, rozepsané tvůj cíl je mít 1000 odběratelů a já ti přeji všechno lepší, aby si toho 1000 brzy do, prostě, aby jsi dorazil tohoto cíle, protože si to vážně zasloužíš a myslím, že k tomu úplně zas tak daleko nemáš, protože vy ostatní teďka určitě půjdete a dáte odebírat, že jo. Jo, klasický popisek, takže nic víc, nic míň a tak to má samozřejmě být. Nevím, jestli využíváš samotnou diskuzi, ano, využíváš samotnou diskuzi, tak je to super. Co se týče ostatních kanálů, máš tady, kde máš všude odběry, což je samozřejmě super. Playlisty, máš to rozdělené, osmáci, tutoriály, papřím, no tak úplně paradička, jo, ty playlisty taky dělají hodně, takže jo, já si myslím, že tenhle kanál v celku úplně v pohodě, takže tady, kdybych měl říct hodnocení, tak krásných z 8 desíti si myslím, že úplně paradička, ty dvě, 10 z 10 bych ti dal, kdyby miniatury byly úplně topový, ale všechno se dá určitě doladit, věř mi, dá se to. Aktivní kanál to je, takže já si myslím, že úplně v klidečku, akorát tu aktivitu trošičku ještě zvýš, jestli to jde, jo, to je jenom takový tip. Každopádně, jo, hodnocení jste slyšeli, takže let's go, jdeme na dalšího. Jako dalšího jsem si tady vzal na paškál Unkan Pikachu 48. Už na první pohled, když jsem viděl to logo, tak jsem si řekl, jako v komentářích myslím, tak jsem si řekl, jo, to by mohlo být něco zajímavé, ale ten banner bolí, bolí tady ta zelená, jo, bolí tady trošičku, jo, chápeš mě. Zkus to vylepšit. Co se týče tady toho YouTube, těch odkazů, máš na to tady tu lištu, kterou si samozřejmě využil, za což chválím, ale když tak si tady nech jenom ty loga, když už teda na tom trváš, ale ten banner trošičku změň. Jako chápu trošku to spojení, ale změň to, jo. To samé ty grafiky některých miniatur by to chtělo trošičku více doladit, každopádně některé jsou fakt úžasné a pěkné a musím je samozřejmě i pochválit. Co se týče samotných videí, kvalita je samozřejmě dostačující, myslím si, že úplně v parádu a tenhle kanál má samozřejmě potenciál být někde výše. Jo, vidíte, že sám dělá hodnocení nějakých kanálů, takže vidím, že pomáháš dalším tvůrcům stejně jako já, což je samozřejmě super a tenhle trend letí hodně nahoru, takže se tam určitě drž a myslím si, že to bude úplně v pohodě. Playlisty máme? Ano, máme tu playlisty, takže úplně paradička. Jo, za ty playlisty hodně chválím, protože lidi, když si chcou třeba najít nějaký tutoriál, tak to nemusí hledat tady v téhleté frontě videí, ale prostě kliknu playlisty a vidím tutoriály, jo, šup. A je to tam, prostě paradička, všechno, jo, nějaké ty odebírané kanály, klasika, diskuze, jo, používáš diskuzi, to je samozřejmě super. No a informace, zase vidíte, že cooldown, jo, prostě nějaký ten popisek, takže jo, 206 odběratelů je opravdu málo a myslím si, že, nebo málo jako,
já versus ty máš hodně víc odběratelů než já samozřejmě, jo, což gratuluju, ale myslím si, že si zasloužíš ještě mnohem, mnohem více. Takže moje hodnocení kanálu vylepší trošičku tu grafiku a myslím si, že si budeme klid. Takže tady vůbec nebude vadit, když ti dáme také 8 z 10, protože si myslím, že si to hodně zasloužíš a určitě v tom pokračuj. Hodně štěstí. Jdeme dál. No a jako posledního tady máme Cheapo GFX, který mě jaksi překvapil, protože tady nemá skoro žádný obsah. A když už tak to má před jedinem registračka 5.9. OK. Bráško, řekl to asi takhle, diskuze nulová, informace téměř nulové, kanály žádné, playlisty, OK, montaže z Minecraft, fails, funny moments, Minecraft, OK, nějaké videa máš tady dvě, myslím si, že pokud nezačneš něco točit, tak fakt nevím, kde si nabral 113 odběratelů, ale myslím si, že kdyby si začal nějak pravidelně točit, tak by to bylo celkem v klidu. Grafika je teda hrozná, to jako, nezlob se na mě, ale tohle děs. Zkus to trošičku vylepšit a myslím si, že se někam dostaneš, jo. A nebo když už teda, tak ten banner by až tak hrozně nevypadá, akorát ta kvalita se mi zdá nějaká nízká, takže zkus tu kvalitu nějak, zkus tady to neořezané, za tohle vždycky třeba kamarády doslova jako srvávám, že jim tady toto takhle useklo, protože pak to vypadá, protože vidíš, jak s tím scrolluju, když ti to ukážu ve slow motionu, tady věc, jak se to schovává, jo. A pokud chceš, tak si tady toho typka nějak vystřihni, dej ho sem a máš prostě logo a banner, easy, jo, ale trošku to předěj, protože fakt ti to tady nějak odstává, nevím, jestli je to záměr, ale ta grafika je fakt děs. Obsah téměř žádnej, takže prosím tě, chápu, že se nějak tady řídíš spíš na tu zahraniční tematiku, ale nic moc, tady za tohle nezlob se, ale budeš rád, když dostaneš 3 z 10 aspoň za snahu, jo. Takže moje hodnocení je 3 z 10 a myslím si, že pokud se do toho opřeš a začneš to myslet trochu vážně, tak tohle číslo by se mohlo proměnit mnohem vyšší. To je jenom taková ráda do budoucna. OK, díky moc. Já doufám, že se vám tohle hodnocení líbilo, lidi, tohle je pro dnešek vše a v dalším videu se určitě uvidíme. Já doufám, že jsem všem novým tvůrcům pomohl k tomu, aby do budoucna určitě uspěli a vám, co jsem řekl, že máte třeba něco špatně nebo tak něco, neberte mě úplně vážně, ale raději si to dolaďte, věřte mi, hodně to pomůže. Takže v dalším díle za měsíc a na viděnou, čus.